Jo, mít tak dost peněz na to, aby člověk mohl jít do důchodu v 45. Pro mnohé z nás je to sen, pro Roberta Kiyosakiho, populárního amerického ekonoma, je to realita. Jeho recepty na to, jak zbohatnout, najdeme třeba v bestselleru Bohatý táta a chudý táta. My jsme ho o několikrát poprosili při jeho návštěvě Prahy. Můj chudý otec pracoval jako učitel a když jsem se ho ptal, jak zbohatnout, říkal, dobře se uč, tvrdě pracuj a hodně šetři. Druhý muž, kterého nazývám svým otcem, táta mého nejlepšího přítele, naopak tvrdil, tak přesně takhle se bohatým nikdy nestaneš. Táta učitel si přál, abych se stal zaměstnancem. A nejlepší by podle něj bylo, kdybych pracoval pro stát. Měl bych jisté místo a plat. Můj bohatý otec ale viděl peníze jinde. Raději by ze mě měl podnikatele. A nakonec jsem poslechl právě jeho. Ale to je asi přání každého rodiče, mít dítě s dobrým vzděláním a nejlépe i s dobrým zaměstnáním. A vy jste přeci také studoval na univerzitě. Já rozhodně nejsem nějakým odpůrcem vzdělávání. Otázkou ale je, co vám konkrétním studium přináší. Co se z vás pak stane? Já jsem například navštěvoval pilotní školu, protože jsem se chtěl stát pilotem. Jenomže mnoho lidí chodí do školy a neví, co z nich bude. Prostě jenom doufají, že tak seženou lepší místo. Jenomže člověk by se měl nejdříve rozhodnout, čím chce být, a až pak se pídit po vzdělání. Když se budeme bavit o mně, já chtěl podnikat, ale škola, která by mě to naučila, prakticky neexistuje. Proto jsem přemýšlel, co chci nacpat do své hlavy. Hlava je přeci to nejcennější, co člověk má, a podle toho s ní máme zacházet. Kde člověk získá zdravý základ, jak zacházet s penězi, měla by mu to vysvětlit rodina? Obecně se dá říci, že ano. Konec konců i já ve své knize Bohatý táta a chudý táta píši jenom to, co mi vyprávěli otcové. A tak to většinou chodí u úspěšných lidí. Vsaďte se, že třeba Rockefellerovi svoje děti neposílali se znalostmi do normální školy. Jenomže konkrétně v Česku, kde 40 let vládli komunisté, nebyly finanční znalosti moc potřeba a řada rodin je doteď znovu nezískala. Nemyslíte, že by v tuto chvíli měla nastoupit vláda, stát, aby tomu trochu pomohli? Víte, já v moc vlády příliš nevěřím. Vždyť mnohé vlády nedokážou ani vládnout, natož aby věděli, jak zacházet s penězi. Podívejte se do mé domoviny, Spojených států. Amerika se stala nejchudší zemí světa. Máme největší dluh, máme miliony občanů úplně bez prostředků. A podle mě za to může mizivá finanční gramotnost. Když se ptáte, jestli má finanční gramotnosti pomoct stát, pátrejte nejdříve po tom, kdo by ty finance vyučoval. Zkuste se schválně obrátit na amerického učitele, jestli svým studentům vykládá o penězích. Řekne vám ne, peníze do školy nepatří. A to je jádro problému. Většina z amerických učitelů jsou ve skutečnosti socialisté. Tendují k nadměrné závislosti na vládě. Věří, že vláda všechno vyřeší. A pak to také učí. Já tomu nevěřím. Proto se většinou s učiteli nebavím. Pojďme k jinému tématu číslo 1 pro média i ekonomy posledních 2 let. Co si myslíte o krizi? Bylo to něco, co přišlo jako blesk z čistého nebe? Krize není žádná nehoda, je součástí mnohem komplexnějšího posunu. Přišla jako důsledek chybných kroků Federální rezervní banky, Světové banky a Mezinárodního měnového fondu. A to oni udělali z bohatých ještě bohatší, z chudých ještě chudší. Když se podívám na vyjádření některých ekonomů, třeba profesora Zeleného, který učí také ve státech, tak říkají, že tohle není jen tak obyčejná krize, že v hospodářství něco vře, čeká nás celková restrukturalizace. Souhlasíte? S tím nezbývá než souhlasit. Tato krize vykazuje mnoho faktorů podobných dřívějším velkým změnám. Dost možná se mění celý systém, který podle mě krize vyvolává. Ten se zrodil v roce 1913. Víte, co se stalo? Byla založena Federální rezervní banka. Ve stejném roce vláda představila i systém správy státních příjmů, respektive bylo založeno daňové oddělení vlády. Pokračovalo to rokem 1944 a podpisem Bretton Woodské dohody. To umožnilo prezidentu Nixonovi v roce 1971 zrušit vazbu dolaru na zlato a Amerika se stala nejbohatší zemí světa. Proč ale? Protože si mohla natisknout peníze na cokoliv, co si chtěla koupit. To je chronologie skutečné krize. Krize z nenasytnosti. A teď to jenom pokračuje. Vezměte si, co se dělo, když banky přišly o peníze. Zaklepali s prosíkem na dveře vlády a ta jim je zasedala. To není ekonomické jednání, to je manipulace. Jenomže krize znovu probudila názory, které volají po posílení státu. Podle nich selhal trh a je nutné posílit moc vlády, která to napraví. To znamená vyšší daně, větší státní rozpočty a tak dále. Jednoduše, většina lidí si myslí, že daně slouží k tomu, aby se peníze bohatých dostaly k chudým. To je hloupost. I když to někdo nazve socialismem nebo komunismem, budou to vždy chudí, kdo zaplatí daně bohatým. Něco z praxe. Já třeba vydělávám dost peněz a na daních nezaplatím ani dolar. Legálně
samozřejmě. A víte proč? Protože nejsem zaměstnanec. Proto upřímně říkám, daně jsou navrženy jako stimul, ne však pro běžné zaměstnance. Vlády totiž potřebují mít lidi, jako jsem já, podnikatele, kteří vytvářejí nová pracovní místa. Samotní zaměstnanci je moc nezajímají. Proto doporučuji, nehledejte dobré zaměstnání, radši prodávejte domy, těžte ropu a podobně. Vláda vás bude milovat a dá vám slevu. To je opravdový svět. A neříkám, že je fér.